Takže česlidí moje jméno, jak se na... Já vás vítám u další videa a v tomhle videu uh, to bude taková menší informace o tom, že už mám asi tři měsíce založený nový kanál a teď jsem se asi po těch tři měsících dokopal, dokopal, k tomu, aby jsem vám natočil video, kde budu o tomto kanále mluvit. A je, tento kanál se teda jmenuje Safe Parkour. Uh, teď to tam budete mít vypsaný. A je to vlastně kanál, kde natáčím parkour videa a teda nevyšlo tam asi tři měsíce video, protože prostě já jsem zvyklý na tenhle kanál, takže jsem trošku pozapomínal. Ale kdybyste chtěli, můžete určitě podpořit odběrem. Jsou to normální moje videa, akorát ne herní, budou tam vycházet ten parkour videa. A budou tam i horse challenge a takovéhle věci. Co, samozřejmě to bude vycházet i na tenhle kanál, ale v, na Safe Parkour, na tom parkourovém kanále, tam jsou asi jen dvě videa, protože jsem začal natáčet někdy v říjnu. Asi na ten, na ten kanál jsem si založil asi někdy v říjnu. A to bylo ještě hezky, takže jsem na mé pohoda skákal u železárství. No to je jedno. Uh, takže budu vycházet horse Challenge, normální parkour videa, možná i nějaký tutoriály. No tutoriály asi, asi určitě. Uh, nějaký uh, třeba, jakože, nevím, jak to říct, ale něco jako, ne tutoriál, ale prostě třeba, jo, jak ty skeče, jakože parkour skeče, jako třeba... Několik typů tracerů, několik typů začátečníků parkouru a takovýhle věci. To určitě znáte. No a v, pro tuhle kratší, to bylo jen krátký video, to bude vše. Do vám natočit nějaký další video, a takže zatím čas.